Pomalu, ale jistě se blížíme s Kirbym do konce. A to znamená, že dneska bychom měli konečně mít toho předposledního bose. Jenže co nás čeká potom? To nikdo neví. Viděli jste dalšího pokračování s Kirby and the Forgotten Land a lidi dneska to bude možná takový i kratší díl, předpokládám, protože tady máme právě jeden level, který dneska musíme projít a potom tady máme právě bose. Já jsem mega docela zvědavý, co teda sakra jako za toho bose dneska bude, ale no, necháme se překvapit. A ještě taková krásná nová věc se nám tady udělala. Vidíte tady tohleto? Za 180 hodnotů z minule se nám odemkla nová věc. Pojďme se to rovnou mrknout. Máme tu novou věc tady nahoře, takže pojďme za tím týpkem zajít a měla by to prý být nějaká úplně to je zbrusurová minihra. Podle mě nebude to náhodou takový to, že vlastně musím. Jo, počkej, to je taková věcička. Já jsem si to, když myslel, že to náhodou nebude prostě takový to, jako že můžete flákat kladívem do nějakých určitých jakoby věcí, jo, prostě taková ta klasická používá atrakce. Ale prej ne, no tak pojďme si to rovnou vyzkoušet. O, počkej, já musím využívat svůj vlastní ten ovladač na to, abychom tady teda jako nějak tady s tím tím ovládali. To je cool. No nic, tak či tak lidi, pokud se vám videí líbit, hoďte samozřejmě lidi like, jako vždycky. Mrkněte se, tak jdu do popisku videa na Instagram, nebo i na merch, no rozumíme si. Hoďte mi follow na Instagram a mrkněte se na merch, to jsem chtěl říct. Tak či tak, pojďme tam teda hodit teda tu korunu a my musíme tady krásně s malinkatou kuličkou Kirbym teda nějak se dostat úplně kompletně na konec a zatím by to teda mělo být asi jako to nejlehčí, co tam teda doposavat asi teda jako je, díky bohu. No ale teďko, to bude kam docela dost složitý, protože já nesmím právě tu kuličku jakoby hodit do tí díry, takže prosím tě, hele, dolů, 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 pojď, hele, pojď, tam do toho, dělej, spadni tam. Tak, tak, pomalu. A máme to! Yes! 26 sekund mi to trvalo, no. Jde to, a počkej, že já jsem do toho investoval korunu a dostal jsem 30. To je docela deal, ne že ne, ale jako na jednu stranu mi to přijde celkem málo, jako vše takový zbytečný. A nově se mi teďko odemkla nová obtížnost, kde vidíte, že to má teda dvě hvězdičky. Předpokládám, že pak se mi otevře ještě třetí obtížnost, ale to dneska dělat nebudem. My si jdem instantně vrhnout samozřejmě do hry, potřeba mít na ten level a musíme porazit bose. To jsou dnešní úkoly. Jinak do posavat jsem teda zatím jakoby nic nehrál v pozadí, takže nemám žádný upgradeovaný abilitky, ale nebojte se. Na příští biom, na ten, co je tamhle v dálce, což by měl být ten poslední, tak na ten si samozřejmě potom připravím právě nějaký nový abilitky, můžete se těšit. Fajn, fajn, takže Moonlight Canyon, kámo, to je teda ten dnešní level, který bychom dneska měli nějak projít, já jsem na to celkem zvědavej, budeme procházet nějakým kanionem. Oh! Takže vypadá mega epicky, teda ne, že ne, fakt jako to nasvícení je fakt epický. Takže pomalu jistě si teda vrhneme teda nějak nahoru, já teda budu muset takhle nějak jako vystoupat. Počkej, proč tady máme sakra tohleto? Jo, to se nesmím vůbec dotknout a když se to dotknu, tak jako co? Běž do háju, krtku, vypadni. Trošku nechápu, proč je to tam teda dole, ale získal jsem teda jako smažené kůře, takže jsem spokojený a pojďme teda pokračovat dál, tady zmrazíme lišku. A další kolektiv byl jsem našel tady hezky na rohu, takže velmi pěkně, počkej, nějaká lahev, tu jsem rozbil. Krtku, vypadni. Jdeme jako oni, o tebe nemám vůbec zájem. Ha, tady byl nějaký bonusy, kámo. Oh, blueprint. Twin drill blueprint, oh nice, což je nějaký blueprint na drill, to je velmi pěkný. A tady máme nějaký, koukám, ten poster, potřebuji teda zničit všechny tři, jo, takže to bude muset teda jako hledat, to dneska je za úkol. Ojojoj, počkej, co to tady máme, žárovku, ježišmarja, já zase budu svítit, no je. OK, takže Bčko, illuminate, jasně. Já se radši budu takhle hezky svítit, protože nikdy nevíš, kámo, hele, počkej, to mi dej. Můžu i skákat s tím, když jsem rozsvícený, takže to je jaký super. Pohodička, prostě se jako tady bude svítit, jako úplně na pohodu, tady to dáme hezky k tomu a tomu. Nice, otvírají se nám dveře a ježiška, musí tady být prostě takováhle tma. To je prostě napěst. To je v podstatě něco podobné, jak jsme měli tehdy ten level, prostě jak jsme tam byli v nějaký tý, tom zábavním parku. Víte co, prostě jak tam byl ten zábavní park, tak tam taky nebylo vůbec nic jako vidět a bylo to úplně totálně jako napěst. Když má vypadni, nech tě bejt. Já nechci, aby mě ten právě ten duch viděl, to je taký napěst, no ale dobrý, v pohodě. Zatím teda tady si přesto přejdem. Už nahoře je vážně nějaký mlíčko, vážně, takže to mlíčko si potom teda budu moci nějak sebrat. Jo, tady si už teda budu muset dávat pozor na to, aby mě teda jako právě ty duchové neviděli, no tak to je docela dost No napřed. OK, tady pozor, kámo, tady pozor, dej si pozor, počkej, dej náhodou třeba nějaký ten poster, zatím teda žádný nevidím. Ale hlavně je, že musím být rychlejší, protože teda ne, že ne, jo, tady úplně, to je docela šílený s nima. Žádný poster tady teda vůbec není, což mi teda ne, že ne, ale docela dost štve, protože už to úplně vidím, že to zase nedám. Pohodě, že má pozor, kámo, vlastně to ničí. Takže přeskoč si, ano, můžeme jít hezky na druhou stranu, tady o což nejbude zase něco, co mi to tady zničí, co? Já bych se ani nedivil, ale ne, zatím tady teda jako nic není.
Ale počkej, proč? Ne! Proč můžu jít tady na tu druhou stranu? Já to tady můžu právě nasvítit. Tak pojďme to nasvítit, co se stane schválně. Jo, mě takhle vyjalo nahoru. Nice! A máme tady bodlý je. Parádička. Dej mi ho, díky. To je druhej. Počkejte, že já už jsem jednou minul, jo. A to by mě teda mega zajímalo, kde teda byl. No, to teda opravdu fakt nevím. Jsme teda dál a co to tady sakra? Jako vypadá to tady teďko velmi cool, ale teda bohužel teda musíme tady tohle tu svítilnu, tu žárovku bohužel teďko teda jako tady nechat, protože podkračujeme nahoru. Čau, nazdar, kámo, počkej, já si nějak tady vezmu, počkej, já si vezmu tu její schopnost, možná to bude lepší, jo, kámo, má, vezmu si, ne, nevezmu. Dobře, tak budu teda asi spíš jako zapalovač, protože proč ne, no. Let's go, pojďme teda nahoru, již má, zase tady máme tyhle ty týpky, který mají kolem sebe nějaký ty fáče, nechápu. Tohle týpka musím nějak porazit. Úplně totálně nevíc na pohodu, počkej, hele, takhle, z dálky, nice. Ale tamhle na druhé straně vidím, že tam je ten poster, můžu ho nějak dostat takhle z vejšky, to by bylo mega super. Podle mě tam ani jako nedosáhnu. A ne, nedosáhnu tam. Tak možná, když vylezeme potom nějak nahoru, teda pokud se mi to podaří, no doufám. Ježiš, vodlý, nazar, kámo, nazar, pojď, já se tě vezmu a jdeme dál rychle. Tak vylez nahoru a tady máme teda dole ten poster, tak já se teďko tady jako zničím, děkuju. Kámo, tady je všude ty koule ohnivý, to je totálně šílený, jako jak to mám jako minout. Ne! Skvělý, jo, tak už mám zase schopnost, takže tady vezmu si novýho týpka. A tady možná nahoru byl nějaký bonus, nebude? Jo, vypadá to, že asi jo. Ale to tady takhle teda musím zmáčknout, teď se musím dostat na druhou stranu, vyjet nahoru a prosím tě sebrat tady nějaký bonus, co bude vevnitř. Jo, ale já se slyším, bodlý je tady, takže nádhera, takže jdem na tohle. Pojď, hele, jedem, musíme jet furt, jo, hele. Šup, hop, dobrý, máme bonus, dobrý, a teď to dej dolů, dej to dolů a jdeme dál. Yes, dolů, prosím tě, tak a rychle vylet nahoru z toho, super, ty to bylo jen tak tak. Ježišmarja, ne, já jsem demen, já jsem si sebral tu spící schopnost. Teď si musí dát pozor, abyste právě nesebrali spící schopnost, protože jakmile ji seberete, tak jste opět totálně vřiti a nemůžete vůbec nic dělat, protože vy se zastavíte a začnete spát. Dobrý, ale teď jsem si tomu teda vyhnul, máme vodu a hele, jdeme dál. Co máme teda tady dole, koukám, že tady zase máme nějaký tohle, no, co po nás bude házet bomby. Bude totálně v cajku, teď se tady toto samozřejmě zničí, chudák ten spáč tam. Jako peplatka, ježíš, chudák. Jsme vylez nahoru, ale a já předpokládám, že tady nahoře taky něco bude. Hele, nějaký plážový míč. Nice. Můžu se zahrát mičuru. Zahrát mičuru? To moc nedává logiku, co? Nic, my jdeme dál, půjdeme teda tady tím směrem a teďko jsem zvědavý, kam se dostaneme. Ne, kámo, já budu lítat, no jo, ok, počkej, já bych ještě toto zničil. Hele, počkej, tady máme lišku. Čau, liško. Můžu zničit tohoto? Yes, mám tam jídlo. Tak pojď, jdeme teda tohoto sebrat a jdeme teda si zalítat, takže let's go, budeme spíš asi plachtit, nebo já nevím, uvidíme, no. OK, tohle bude docela náročný, předpokládám, dolů, tak, skvělý. Teď se vyhni těm věcem, co na tebe padají, protože to nechceš. Ježišmaré, dobrý. Možná, že na konci bude kámo vodlný, který ho budu muset sebrat. Už to úplně totálně vidím, že to takhle na 100% bude. Ale zatím se mi to daří úplně totálně na pohodu se vyhybat. Ne? To jsem nesebral. A tak dávají, to by stejně byly podle mě jenom peníze, nic víc, že nic podstatného, podle mě doufám. Dobrý, teď se vyhybej všemu, ano, vyhybej se všemu. Tyhle ty peníze si vem, díky. Nahoru. Ježma, proč tady musí všechno padat? Co se děje? Haha, tady jsou peníze bonusový, dělej a odlený. Yes! Kámo, ještě jsem si to všimnul. Neříkej mi, že to tím pádem už jako i konec levelu, protože to asi byl poslední modlý, který jsme měli sebrat, takže předpokládám, že asi jo. Yes, no jo, hele, tamhle už jsou finálový, takže parádička. Tak jsme to splitnuli a já bych to teda viděl na to, že tady samozřejmě můžeme ještě snížit nějaký tyhle ty věcičky. Je ještě nějaký bonus v tom? A je tady collectible, no jo, paráda. Leďáka nechám, vezmu si samozřejmě ty vodlodie a máme to. Aká teda nevím, kde byl teda ten poslední poster. Ten jsem prostě nenašel. Co jsme splnili? Tyhle ty levely, nebo tyhle ty bonusy, jasně. Teď jsem tady vodnul další bonus, clear the secret room without falling, OK. No, to jsem skoro dal, ale tak nevadí, bohužel ne. Krokodýl, kámo, ten vypadá velmi pěkně. No a samozřejmě pokračujeme teda dál. Jsem docela dozvědavej, jaký teda boss nás dneska čeká. Tak co to bude, kámo? Z 25 vodlí už tam krásně k tomu jde a už to tady je krásně zničit. No, tak co to, kámo? Collector in the Sleepless Valley. No není tam žádnej teda jakoby boss namalovaný. Já bych ale očekával podle toho obrázku, co tam je, že jestli to náhodou nebude nějaký robot. Jdem se na to mrknout, jdeme instantně k tomu, já se na to mega zvědavý, protože vidíte sami, že tam je takový šrot a podobně. Já bych fakt očekával, že to bude nějaký robot, jo. A nebo nějaký týpek v robotovi, jako v nějakým mechovi, no, to už to takhle vidím, no. Hele,
pojďme se na to mrknout, jsem docela dozvědavý, co dneska najde. Musíme k němu teda samozřejmě nějak jakože jenom dojít, aby to teda, to všechno můžu sebrat do sebe. A, vím jídlo, jasně, hápka úplně to co nejvíc. No, máme tady na výběr, máme kladivo, máme tady ježka a máme tady bomby. No jakož nevím teda, co mám jako očekávat, tak já si asi vezmu na féra bombu, protože fakt nevím, nevím. Možná jsem si možná měl vzít ježka, ale těžko říct, když tak to zahrajeme teda znova, ale jsem na to zvědavý. Počkej, no fakt asi nemá rád Kirbyho, co? No, tak to bude docela zajímavý, že nemá rád teda Kirbyho. To bude vtipný, no. Let's go, tamhle jsou... Počkej, to je tenhle ten. On ho dal ten král tady tomu bossovi, jo? Ne. Ten papírovej, já jsem si domyslel, no. Kámo, tak to není robot, to není robot, to je ten pásovec. To si, ježišma, tak to je fakt divný pásovec, kámo. OK, jdem do pásovce, dělej, musíš ho dostat, pořádně, hele, a musíme se hlavně vyhybat, jo, tohle to bude hodně zajímavý a mi stačí, když budu jakoby v podstatě všude dávat ty bomby a pak i nějak jakože staknu a bude to v pohodě. Ne, kámo, nesmíš ho dostat, hele, takže hele, bomba, počkej, ne. Kurně, zase jsem v té klety podělaný, on mě furt do ní chytá. No, tohle to bude zajímavý, takže hele, prosím tě, šup, jedna bomba, ne, nesmíš je chytit, hele, šup, další bomba, ne, já budu potřebovat asi jinou zbraň, když já si říkám. Dělej, nesmíš, dobrý. Hit free of Kirby's handmade Kirby's. Je, počkej, já mám prej to chytit ještě ty Kirbyky, který on tam má prej udělaný, jako nějak udělaný, no tak to už nestíhám, no tak nic, no. Protože on už jsme spadli jako dolů, takže bohužel, no. Ty kráso teda ne, že ne, jo, ale já ho teda vůbec jako nedávám, protože mám na něj za prvé teda hrozně blbou zbraň a za druhý teda jako je docela jako rychlej, hlavně nejsem zvyklý na ty jeho útoky, no. Vidím to asi jednoduše, nechám se zabít. A pojďme si teda vlastně sebrat nějakou jako další, nějakou jinou schopnost. Já jsem na to mega zvědavý, jak mi to půjde s nějakou jinou. Dal jsem si teda tento kladívko. Já jsem celkem zvědavý, jak mi to s tím kladívkem půjde a doufám, že to bude daleko lepší. Po případě potom si samozřejmě, když tak vezmu ještě ježka, ale to už bude ta nejzaší možnost. Mým úkolem je tady teda porazit všechny ty malý Kirbyky, protože čučá to, tady prostě máte ty Kirbyky, takže mě stačí ha. Jeden, jasně. Tady máme druhý, jo, stačí, když se jich dotknu a je to hotový, jo, takže, a druhý. Skvělý, už jenom toho třetího plyšáka. Mám ho, nice, takže máme teda bonus. Skvělý. Tak pojď, hele, pojďme teda dejít ho do týpka, dostat tím kladivem. Dám to. Pojď, vyskoč, ano. Ano, hele, pojď ještě, hočkej, to kladivo. Ne, kurňa, teď mě dostal. Stejně jeho název, kámo, jmenuje se Silly Dilo. Kámo, co to je za název, prostě? Pro bose. Úplně takové jako dost napěst boss teda, no, nebo název, já nevím, prostě nechtěl bych se takhle jmenovat. Hele, teda jde mi to daleko teda líp teďko s tím kladivem, jako musím se přiznat, že jak potom už jako vidíte nějaký ty útoky, tak to jde samozřejmě lépe, no. Kurňa, já jsem ho nehytnul do hajzlu. Počkej, teď se musím teda vyhybat, vyhybej se. Ne! Jak jsem se tomu to měl sakra vyhnout? Tak pojď, hele, kámo, pojď, hele, šup, jeden, dva, tři. Boom! No, tohle to bude ještě docela vtipný, já se budu muset takhle furt neustále vyhybat. Pomůže mi tohoto? Jo, to mi pomůže, když se má takhle jako doju. Ne, no, musím to teda nepomáhat, jenom jako ubere mi to daleko méně, no. Ježíš, zase mě chceš chytat, ty demente? Máš, že si furt myslíš, že mě chytneš? Teda dokovat teda jako nebudeš samozřejmě chytat nahoře, jo, tak si myslím, že opět totálně jsem jako v tajku, ale uvidíme, no, za chvilku je možný, že bude chtít chytat i nahoře. Nice, kámo, dal jsem teďko docela dost velký hit, takže se asi nejspíš postuneme někam dál, ale teda všimněte si, kolik já mám v těch HPček, já jsem úplně totálně v řiti, co to sakra postavil? To, kurňa, ne, kámo, ne, nebudete s tebou... Jak se tomu máš vyhnout? Takže do třetice všeho dobrýho i zlýho, prostě musím si vzít mýho krásného ježka. No a pojďme tady samozřejmě teda zase zničit ty Kirbyky, protože to je mým úkolem hned na začátku, aby jsme teda prostě ho tady nějak porazili. Aha! OK, takže jak to takto vypadá, tak nejspíš lidi, ježek bude jasná volba, všimněte si ty HPčka, jak mu prostě jdou, kámo, ty si ze mě děláš legraci, ne? Já ho úplně teďko dávám na pohodu. Tak pojď, kámo, vidíte to sami. Ty kráso, kolik těch HPček mu ubírám? To je mega šílený, on ani neví, kam má jet teďko. Sakra, teďko mi teda ubral teda mega HPček, takže já doufám, že teďko nějak zvládnem. Rychle. Ještě pořádně, teď už mu moc neubírám, no. Takže on teďko ukáže tady tu svoji holku, nebo co to sakra je. Já teďko akorát nevím, já se musím vyhnout, jasně. Když on bude se takhle odrážet, aha. Bože můj, no, tak tohle by mě teda fakt jako nenapadlo, dobře, ale dobrý, hele, už jí schováš? Ne, on teďko pošle proti mně. On pošle jich víc.
nic proti mě, musím být ve vzduchu. Jo, teďko jde on. Mhm, jo, díky, díky, paráda, parádička, jako nádhera, úžasné. Tak pojď, teď jdu já, jo, teď já pojď, kámo, kámo, rychle, rychle, rychle. Dělej, dostaň ho, dostaň ho, dostaň ho, co nejvíc, co nejvíc. Protože pak už začínu se vyhnout a máme to hotový. Jasně, jeho primadona zase, ano, easy peasy, kámo, stačí jenom vyhybat. Já možná, když zůstanu v rohu, tak by to mohlo být v pohodě, protože on vlastně teďko se ke mně jako nedostane, jo, víte, jak to mám na mysli. Tak, teďko teda budeme ve vzduchu, jasně, poprvé, po druhé a v pohodě, no, vyhni se, ne, teď jsem v řití, kámo, rychle, seber schopnost a R2 drž, ano, tak a pojď. Mám jedinečnou možnost, mám možnost, yes! Máme to. Silly Dilo je v hajzlu. Parádička, ale je fakt úplně divný, jak má ty boči, kámo. Skvělý. Podlidiové jsou doma. Tak si jdem sebrat a zároveň nový blueprint, pěkně. Blizzard Ice Blueprint, skvělý. Takže nová schopnost ledu. Clear within 2 minutes, protože my jsme to dali teda pod 2 minuty teda nakonec. Skvělý. V tom případě jsme udělali teda bonusovou challenge. Tak, skvělý, máme to. Tak ukaž mi teda ty vedlejší challenge. Dvě jsme teda udělali, ještě další dvě se mi tady teda když tak ukazujou, jasně, že ho když tak máme dostat teda skrze hammer abilitku a potom ta třetí bude podle mě, že ho máme dostat s tou další abilitkou, předpokládám. A těžko říct. Nádhera, máme to. Takže skvělý, já jsem teď mega zvědavý, co se na to teda odemkne, protože co tak jako jsem si já myslel, tak by to měla být asi nejspíš teda jako poslední lokace, ale lidi, spoiler alert, já jsem se ještě dneska koukal teďko během videjka jako na další biomy a ono teda bylo teďko někde řečeno, že prej v týhletý komplet hře byste měli mít celkem 8 biomů a tahle ta poušť byla teprve 6. Ne, pardon, 5, já jsem dement, takže pokud dobře počítám, zbývají nám ještě 3 biomy. Jako jestli nám ještě zbývají 3 biomy, tak máme jako co se týče Kirbyho, ty krásy ještě jako na dlouho vystará, no, já jsem docela zvědavý, no, ale ani nevím, jestli to budu potom ještě dotáčet, už mi to přijde docela mega dlouhý, no. Ale máme teda nový blueprinty, máme teda samozřejmě zase tady trošičku rozšíření, máme tady teda právě nový ty, gacha věci. A zvětšilo se mi i město, nebo se mi nezvětšilo? Protože já nevím, jestli se mi tady teda odemkly nějaký nový věci, co můžeme postavit nebo ne. Ale nepřijde mi, že by tady jsme teda ještě mohli něco stavit. Ono je taky možný, že se nám to teda potom rozšíří ještě až později, ale nevím tady teda vůbec nic. Dobrý, no, takže já bych teda se viděl jednoduše, tady to dneska ukončíme. Uvidíme do budoucna, co a jak. Já se jenom ještě v rychlosti mrknu teda na mapu, jak teda jenom vypadá. Jo, hele, což teda to má celá nová lokace se nám tady odemyká, takže. Nádhera, vypadá to, že to bude teda nějaká lávová lokace, očekávám. Vypadá to pěkně, jakže se to jmenuje? Redgal Forbidden Lands, aha, ok. Ty krása, teda tahle lokace vypadá velmi pěkně, jak to tady je všechno s tou lávou, je. Yeah. No, tohle ta lokace to bude docela těžký. No, takže se máme na co těšit, doufám, že se na to těšíte. Uvidíme se někdy příště a zatím, čus.